Zdravím vás, přáteli, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto. A tady ta slečna vedle mě, tady tato úžasná, okouzlující, nejpěknější dívka českého internetu pro rok 2013 je šarmantní Karolína, která teďka před pár dny vyhrála titul E-Miss. Já jsem maximálně spokojený, že se mnou spolupracují takto úžasné dívky, jako je Karolína. Jinak ty perly, co vidíte, co má Karolína na krku, jsou mořské barokní perly. Jsou to raritní perly nepravidelného tvaru. Já jsem tady Karolíně chtěl moc poděkovat, že si na mě ve svém čase udělala čas. Já taky děkuju, Pepo. A doufám, že spolu nefotíme naposledy. No určitě ne. A vzkaz pro slečny, které by mi chtěli napsat. No určitě, Pepo, vy napište a užijete si to jako já. Já jsem tady Karolíně chtěl ještě jednou moc poděkovat, protože maximální spokojenost a to tělo, to je prostě sen každého fotografa. Lidi, tak se mějte a čus. Ahoj.